V první části rozhovoru s panem inženýrem Petrem Vokřálem jsme probrali jeho osobní život. Ve druhé části bychom se zaměřili na jeho politickou kariéru. Proč se vstoupil do ANO? Do ANO pro mě politika bylo vždycky něco takového, čemu jsem se určitě nechtěl věnovat, nicméně jak už jsem říkal, v roce 2013 ANO uspělo ve volbách a tenkrát my jako společnost jsme pracovali pro některé dceřiné společnosti Agrofertu, takže jsem se znal s některými lidmi, kteří do ANO vstoupili a tím mi tenkrát volali, jestli bych byl ochoten se s nimi spojit. A mně to přišlo, v tu chvíli mi ANO připadlo jako propodnikatelský projekt, a projekt, který opravdu chce řešit některé ty problematické věci, které mě vadily, když jsem seděl na té druhé straně stolu a vyjednával, a teď je úplně jedno, v které zemi, ze starosty, primátory, hejtmany nebo ministry, tak samozřejmě některé ty nešvary, o kterých se samozřejmě mluví do dneška, tak ty mi vadily. A měl jsem pocit, že v rámci ANO by se s tím dalo opravdu něco udělat. Takže to byl ten impuls a vlastně do hnutí jsem se dostal tak, že jsem tenkrát jednomu z těch nejvlivnějších řekl, jo, když bude potřeba, tak v Brně rád pomůžu. No a tenkrát ta organizace vznikala, tak on mi potom volal a říká, tak jo, tak pojď. My jsme potřebovali dát tu organizaci trochu dohromady. No a tak jsem do toho spadl, ale tenkrát mě vůbec nenapadlo, že bych mohl být ve funkci, kam jsem se později v roce 2014 třeba dostal. Po vstupu vlastně do ANO jste se stal primátorem města Brna. Nebylo to příliš rychlé? No mě to samotného překvapilo, ale ono to trošku souviselo s tou konsolidací té organizace, kdy se tam jako ve většině politických uskupení samozřejmě byly nějaké skupinky, které tam napadaly a pak za mnou přišli ty, víš co, tak jako my jsme se dohodli, že chtěl bys být lídrem, no a tenkrát ale ANO mělo preference relativně nízké, takže říkal jo, tak dobře, tak to zkusíme. No a tak jsem si zkusil první volební kampaň vlastně. Bylo to rychlý, já se přiznám, že v té době jsem ani neznal dobře všechny členy, ani ty, který jsem měl, deset, první desítce, ty samozřejmě s těma jsem se snažil komunikovat tak, abych vůbec věděl, s kým do toho jdu, ale bylo to rychlý. Určitě, kdyby to bylo o rok později, tak by to bylo možná přirozenější, ale na druhou stranu dopadlo to dobře a já si myslím, že i ten tým nakonec se ukázal, minimálně ten na té radnici, jako velmi dělný a pracovitý, takže nakonec to byla velmi dobrá zkušenost. Proč jste nastoupil třeba do ODS? Protože ta byla taky, dá se říct, propodnikatelská. No jenomže byla opředena těmi některými skandálky už v té době. A já některé ty lidi znal osobně a neříkám, mám v ODS, mám i spoustu kamarádů, protože to Brno je malý, ale na druhou stranu s některými praktikami opravdu spojován být nechci a ani jsem tenkrát nechtěl být. A to je jeden aspekt. A druhý aspekt, na rovinu, já jsem opravdu neměl tu politickou ambici, to znamená, já jsem se nerozhlížel, kam bych vstoupil. Ta nabídka přišla z druhé strany a zaujala mě tím, co jsem říkal, což si myslím, že jsou věci, které bych třeba z ODS asi úplně neslyšel. Jak vzpomínáte na ty roky, kdy jste byl primátorem? Jako pro mě bylo to jedno z nejtěžších období, to jako tam se člověk nezastaví a když se říká, že je to veřejná služba, tak pokud to člověk opravdu má dělat poctivě, tak je to opravdu 24/7. Ale já na to vzpomínám jako hrozně rád, protože to bylo období, kdy člověk měl možnost ovlivňovat dění kolem sebe, tvorbu toho prostředí a já si myslím, že za ty 4 roky se celá řada věcí podařila, takže ta atmosféra v té době i v rámci koalice přes všechny drncání, které jsou vždycky, tak byla jako velmi, velmi dobrá. Myslím si, že se řada věcí podařila.
mrzí mě, že to období je jenom 4 roky, protože a že to tím pádem samozřejmě skončilo. Protože já samozřejmě chápu, že občané mají pocit, že za ty 4 roky se dá stihnout všechno. Ale bohužel, když ty projekty, když ty věci nejsou připraveny, tak opravdu ta příprava trvá dlouho. Vemu si jeden z příkladů, brněnský obchvat, velký městský okruh. A my jsme vlastně restartovali Žabovřeskou, nikomu se do toho nechtělo, před náma tedy. A my jsme řekli, dobrý, tak my to s tím ŘSD komunikujeme, tak, aby se to konečně dotáhlo. No a začalo se v roce 2015 a ta stavba se dokončuje teď. Jo. Takže jsou to věci, které opravdu dlouhodobě trvají a bohužel teda za ty 4 roky se většinou dá stihnout ta příprava anebo převzít ty některé projekty, které už jsou rozpracovány a dokončit je to samozřejmě také, ale ty 4 roky z pohledu toho celku samozřejmě jsou relativně krátká doba. Očima občanů ne, ale očima té přípravy ano. Takže jako to je, ale jinak to období bylo pro mě velmi zajímavé a já musím říct, že na to vzpomínám velmi rád. Na co tak nejvíc jako vzpomínáte, mluvili jste už o tom okruhu, ale takový nějaký projekt, na který jste hrdí, že jste ho dotáhl do konce? Tak určitě třeba nákup brněnských veletrů, což považuji za jedno z klíčových, ať už bude z Beletry do budoucna cokoliv, je to jedno z nejcennějších území v Brně a přišlo by mi škoda, kdyby tenkrát 60% drželi Němci, kdyby ti Němci rozhodovali o tom, co tam bude. Myslím si, že o tom by si mělo rozhodnout město a za to jsem velmi rád. Druhý takový projekt, který není úplně jako vidět, ale myslím si, že se také podařil, byl takový měkký projekt, řekněme, vypořádávání se s historií. Jo. Protože Brno má samozřejmě historii jak českou, tak židovskou, tak německou. A tady v tomto období 14 až 18 se nám podařilo opravdu udělat řadu kroků, které eliminovaly to napětí mezi těmi skupinami. A pro mě třeba krásný zážitek byl ve Vile Tugendhat, kde se sešlo více jak 100 zástupců a rodiny Tugendhatu a všech příslušníků z celého světa, z Austrálie, z Brazílie, přiletěli tenkrát a potkali se i s lidma, kteří byli odsunutí a s lidma, kteří zažili válku. Takže to byly takové docela silné okamžiky a no, myslím si, že to je jedna z věcí, na kterou bychom taky nikdy neměli zapomínat, že ty krásné vily nám po někom zůstaly a že to má svoji historii. A to si myslím, že na to bychom měli dbát, protože ty tradice, ať už je to, o čem jsem hovořil, nebo ať už se bavíme, teď jsem byl ve Valticích na Krojovaných hodech, je to něco, co jsou naše kořeny. To bychom si měli připomínat, protože život není jenom velká diskotéka, život by měl být o těch hodnotách a to si myslím, že je jedno z toho a myslím si, že ten projekt byl velmi úspěšný. Žijeme tady v pohraničí, takže moc dobře vím, o čem mluvíte. Čeho naopak litujete, že za ty čtyři roky se nezvládlo nebo naopak se ani nestihlo rozpracovat? Asi nejvíc, co mě spíš nelituju, ale co mě mrzí, že jsme připravili několik projektů, které se nakonec uvidíme. Některé určitě už realizovat nebudou. Třeba atletická hala. To je pro mě trauma, protože já jsem byl přesvědčený, že už je to ve fázi, kdy už se to ani zastavit snad nedá. Ono to bylo vysoutěžené, byla smlouva před podpisem, vlastně město na to finance mělo. Projekt je to celokrajský, protože kde ti sportovci jinak, nakonec Břeclavy je výborná atletika, že jo? Takže přes tu zimu to nabízelo spoustu možností a nejenom pro atlety, ale samozřejmě pro řadu sportovců se připravovat. A stalo se. Stejně se to nepostavilo. Jo? Trošku se obávám, že to může podobně dopadnout s koncertním sálem, na kterém se opravdu velmi intenzivně pracovalo a který jsem přesvědčený o tom, že by si to Brno zasloužilo. No, uplynulo 6 let a jako já vím, že se na něm teda pomalu pracuje, ale přijde mi to tak, jako že se na něm pracuje, aby se neřeklo,
a že teda to dotažení jako bude ještě něco potřeba. Takže to jsou takové dvě věci třeba, které mě velmi mrzí, že už nejsou dneska zrealizovány. Ta atletická hala měla být v roce 2022 už postavena, koncertní sál se měl realizovat v letošním roce. Je to škoda. Já mám Brno strašně rád a mohli bychom o něm určitě mluvit hodiny a hodiny. Ale já bych se spíše zeptal na něco jiného. Co se stalo, že jste se vlastně rozhodl odejít z ANO? Protože ten odchod nebyl úplně takový, jak byste si představoval, nebo jak by si lidé představovali? Jo, já jsem si vědom, že vždycky říkám, že neutíkám z boje a že nikdy nic nevzdám. Na druhou stranu, v té době, v roce 19, vypukla velká kauza, stoka. Řešilo se to samozřejmě, jak na té civilní úrovni, to znamená policie to šetřila, člověk nevěděl, že já jsem s tím neměl nic společného, takže já jsem čekal, jestli se objeví někdo zase s prominutím, pro koho si přijedou, protože to byla turbulentní doba, to jako určitě jsem nebyl úplně v klidu. Ale a samozřejmě řešilo se to i na té politické úrovni, to znamená na předsednictvu. Já jsem v té době byl dokonce místopředseda hnutí, takže jsem to řešil téměř na týdenním pořádku. A my jsme se snažili o nějakou očistu od lidí, kteří s tím byli nějakým způsobem spojeni. A mně se nedařilo ve vedení hnutí prosadit, abych udělali razantní kroky, které by prostě jednorázově očistili to hnutí. Já jsem potom navrhoval, aby se zrušila celá buňka, včetně mého členství. Já jsem říkal, jako pokud se to má očistit, tak já jsem byl součástí toho, takže zrušme to a pokud hnutí se rozhodne a nabere ty členy zpátky, tak bude už na někom se rozhodnout, jestli mě veme zpátky nebo někoho jiného. No a to se nedařilo a já jsem si neuměl představit, že to bylo v roce 20, kdy se připravovaly krajské volby a já jsem si neuměl představit, že bychom měli do toho předvolebního boje jít s terčem na zádech, že jsme ti, kteří se neumí vypořádat s touhle záležitostí, takže já jsem na předsednictvu řekl, že z toho budu muset, pokud ty kroky neuděláme, vyvodit nějaké personální důsledky. Ty kroky se nestaly, no tak jsem z toho vyvodil personální důsledky. Bylo to vlastně po druhé v životě. Jednou jsem to něco podobného, ale úplně z jiných důvodů zrealizoval z té firmy, když jsem odcházel, protože také tam byl nějaký rozpor v tom, co je potřeba udělat, tak jsem ten krok udělal. No a nakonec během krátké doby se stalo to, co jsem navrhoval, ale možná to byl spouštěcí mechanismus toho, aby se to opravdu stalo. Dneska je hnutí obnoveno v Brně, teda mluvím o brněnské hnutí pořád. Já s těmi lidmi si myslím, že komunikovat umím, komunikuji, ale zas na druhou stranu dvakrát do jedné řeky člověk nevstoupí. Současné vedení nebo po té kauze byly články, že vlastně se budou lustrovat noví lidé, aby se nemohlo stát toto. Proč jste nelustroval tenkrát vlastně tu buňku, kteří tam vstupovali ti lidé, abyste nemusel se řešit ten problém? Tak já, když jsem vstupoval, tak už ta buňka v Brně měla přes 60 členů, takže já jsem vstupoval do nějakého organismu, který už nějak fungoval, nějak žil. A já jsem se snažil navnímat jak ten organismus jako funguje. No a samozřejmě v okamžiku, kdy jsme přicházeli postupně, a to ještě dřív, než byla kauza stoka, že jsou tam lidé, kteří tam byli čistě ze zjištných důvodů, když to řeknu takto, tak jsme se samozřejmě snažili ty lidi eliminovat. Řada vyloučení proběhla dávno před stokou. Nikoho nás dále v tu chvíli nenapadlo, že to může vyvrcholit něčím podobným. Víte, ono, lustrovat je poměrně obtížné, protože já na nějaké to velké lustrování moc nevěřím, protože pokud někdo to má v genotypu, tak to nevylustrujete. Jo. A jak je vidět těch kauz.
těch kauz v různých politických uskupeních je stále hodně. A mě je z toho smutno, jo? Protože si myslím, že opravdu, a já jsem do toho šel s tím, že teda opravdu chci dělat něco pro lidi, něco pro ten region, pro to Brno. A no, já jsem tam nešel určitě z toho důvodu, aby se ze mě stál milionář. A já vím, že řada lidí bohužel tu politiku takto vnímá. A mě to hrozně mrzí, protože si myslím, že mám i v těch politických kruzích řadu kamarádů, který vím, že to dělají jako srdíčkem a nedělají to pro zjištěný důvodu. Na druhou stranu znám řadu lidí, o kterých si myslím pravý opak. To byl vlastně ten hlavní důvod, proč jste odešel, protože se tam začala řešit ta kauza Stoka, nebo to bylo ještě něco víc? Já, když jsem na začátku říkal, proč jsem vstoupil, tak mě to přišlo jako hodně pro podnikatelské, hodně jako protikorupční hnutí. Myslím si, že ten protikorupční je to se ano, snaží držet jako dál, i když proběhly ty kauzy, které proběhly. S tím propodnikatelským, tam si nejsem úplně jistý, protože postupem času hnutí jako přišlo hodně do, a já nevím, jestli je to dobře nebo špatně, jenom mě už to nekonvenovalo s tím, s čím jsem do toho šel. Začalo to být hodně, hodně levicově orientovaný a teď myslím, teď já bych to neřekl špatně, to, že dělá někdo něco pro lidi, to je jako v pořádku, ale přišlo mi to už hodně, hodně doleva, hodně populistické a já si myslím, že přesto přeze všechno, co si myslím, že se podařilo, tak už to bylo pro mě trošku extrémní. Ale ten hlavní důvod byl opravdu to nevyřešení těch problémů, které v tom hnutí v Brně byly a chtěl jsem být tím, kdo udělá ten krok, abych jasně dal najevo, že to je prostě věc, se kterou se neumím smířit. Je pravda, že někteří se tam drží zuby nechty, jenom aby zůstali a vy vlastně po té kauze jste mohl klidně zůstat a mohl jste se vést na té vlně toho lehkého populismu, který teďka vlastně běží. Což vám zase přidává ty body, že jste se toho vlastně, dá se říct, bavil a s hrdým štítem vlastně odešel, dá se říct. Zanevřel jste na ANO? Ne, já tak strávil jsem tam, otázka je, jak to budem počítat, ale pár let života jsem s tím byl spojený, takže tam mám samozřejmě řadu kamarádů, přátel. Já osobně jsem ANO nezanevřel, je to spíš otázkou, jestli jsme spolu schopni potom třeba někdy do budoucna něco dělat nebo ne. Já s řadou lidí nemám vůbec problém komunikovat a bavit se o spoustě lidí, zejména na té komunální nebo regionální úrovni, protože když blíží se krajské volby, já si myslím, že ty programy, když si je takhle poskládáme od jednotlivých partají, tak v těch regionálních tématech všichni tam budou mít sociální politiku, všichni tam budou řešit dopravu, všichni tam budou mít, jako asi se neobjeví žádná bomba, která by převálcovala ty programy v něčem jako naprosto oslnivým. To si myslím, že na té regionální úrovni se nestane. A je to o tom, jestli potom ten kraj budou řídit lidi, kteří mají chuť si to opravdu odpracovat, anebo ti, kteří se prostě na té vlně povezou, pozbírají tam nějaký pašalíky, a za 4 roky řeknou, no ono se to sice neudělalo, ale teď už to příštím období to určitě už stihneme. Jako, no. Takže komunikovat s ANEM nemám problém a že by se měl najít takový uskupení po volbách, uvidíme, jak to dopadne, který opravdu bude pro ty lidi schopen něco udělat a ochoten hlavně něco udělat. To byla druhá část rozhovoru s panem inženýrem Petrem Vokřálem, kdy byla politika ANO.